jak spolupracovat na kyberkriminálních případech a taky, jak kyberkriminalitě předcházet. Na to se zaměřili čeští a polští policisté z 8 ředitelství po obou stranách hranice. Vytvořili například společnou komunikační síť, díky níž mohou vyšetřovatelé obou zemí sdílet informace i datové soubory. Významným partnerem projektu je Univerzita Palackého v Olomouci, konkrétně výzkumníci z projektu e-bezpečí, kteří zjišťovali, s jakými riziky se děti na základních a středních školách setkávají a následně na základě těchto informací připravili i sérii přednášek. Součástí toho projektu byla právě poradna, která působí jak v České republice, tak v Polské republice a kdokoliv, ať už dítě nebo dospělý, může vlastně ohlásit ten svůj problém, který je spojený s tím rizikovým chováním. A my jsme potom ty případy vždycky posoudili a u těch zvláště závažných případů jsme tu situaci předali k řešení policii a zároveň jsme si vlastně vytvořili takovou modelovou situaci, kterou jsme poslali do té naší sítě, aby policisté věděli, ano, je tady nový trend. Téma doplní Ondřej Moravčík z policejního prezidia. Přeju vám dobrý den. Povězte prosím, už je novinka prověřená praxí, už se hodila v konkrétních případech? Dobrý den vám i divákům. Jelikož tento projekt trvá již několik let a ta vlastní realizační fáze vstoupila už v podstatě do 4. roku od začátku, kdy jsme navázali spolupráci s polskými kolegy, tak můžeme jednoznačně potvrdit tu přidanou hodnotu. To znamená spoustu, řekl bych až desítky konkrétních případů, u kterých bylo využito ať už technologií nebo znalostí, které v rámci tohoto projektu byly pořízeny a současně i bylo spoustu dalších případů, které detekovala poradna univerzity Palackého v Olomouci, což jsou partneři tohoto projektu a ti se zabývali vyloženě tou konkrétní kazuistikou, do které byly zakomponovány mladé děti a mladí lidé a malé děti. Proč právě spolupráce české a polské policie? Spolupráce české a polské policie má dlouhou tradici a především tato výzva zacílila právě na ty příhraniční regiony. A my víme z našich dat a obecně ze všech dat o nápadu trestné činnosti, že zkrátka dobře kybernetická kriminalita nezná hranic. Polská republika je naším významným partnerem, je naším významným sousedem a ta kriminalita, ta přeshraniční kriminalita, ať už v té kybernetické nebo běžné reálné oblasti, je zde masivní. To znamená, ta komunikační síť, která v rámci tohoto projektu vznikla, tak vznikla právě za tím účelem, aby tyto dva partnerské státy, to znamená Česká a Polská republika, efektivně vyměňovaly informace a ten zvyšující se trend přeshraničního páchání trestné činnosti jsme potírali co nejefektivněji. Ještě prosím stručně, případů kyberkriminality rychle přibývá. Jak inovativní jsou pachatelé, které nové triky a oblasti zkoušejí? Pokud se podíváme na loňská data, tak vidíme, že těch trestných činů bylo výrazně více než 15 tisíc, to znamená těch spáchaných v kybernetickém prostoru. V letošním roce už tato čísla překonáváme, byť ne takovým tempem, jako v porovnání mezi roky 2021 a 2022. Sofistikovanost těch organizovaných, často organizovaných struktur je mimořádná a 20% z celé kybernetické trestné činnosti je právě ta sofistikovaná, mnohdy až hackerská trestná činnost. Díky tomuto projektu se nám podařilo mimo jiné získat i software a hardware, který nám umožní bojovat s touto formou sofistikované trestné činnosti a současně proškolením vybraných specialistů se dostáváme na úroveň těch pachatelů, kteří právě svými schopnostmi a znalostmi často přesahují běžné uživatele, kteří užívají moderní komunikační technologie. Děkuji za rozhovor pro Události v regionech. Hezký den. Hezký den vám i divákům.